Kravařský odpust je společenskou událostí, která se dotýká nejen celého Hlučínska. Odpustové veselí bylo zahájeno již ve středu, kdy se pomalu začaly zaplňovat uličky a louky v Mezivodkách. Již v začátcích zde panovala výborná atmosféra, která narůstala každým dalším dnem. Letošní ročník byl spojen opět s návalem návštěvníků, které lákal vysoký počet atrakcí, které se v těchto 5 dnech skoro nezastavily. Kdo neholduje kolotočům, mohl si pochutnat na různých specialitách nebo jen nasát jedinečnou atmosféru tohoto místa. Od čtvrtku do pondělí se na hlavní stage Pražském dvoře představilo mnoho interpretů. V pátek rozhýbala přítomné dobře známá ABBA Revival, která díky svým nestárnoucím hitům nenechala nikoho chladným. V sobotním dni pódiu ovládlo country s karavanou. V pozdějších hodinách přijala pozvání U2 Revival. Velkou atrakcí pro přítomné a zážitkem pro místního starostu bylo pokřtění živého lva, který dostal jméno Cezar. Za obec Kravaře a Kravařský odpust 2011 a za rádio KIS Morava tě křtíme, děkujeme, že jsi za námi přišel, přejeme ti spoustu sežraného hovězího masa, málo lidských obětí, aby tvůj pán tě měl i nadále tak rád. Ty krásná čičino, daj si šláčku. Pane starosto, je nejvyšší čas bouchnout čampus a Cezara přivítat mezi nás. Kravaře vždycky něčím překvapí, si myslím, mají co nabídnout a byl jsem vyzván, abych se stal motrem lva. Lev měl nějakých zatím 63 kilo, 8 měsíců, sice vypadal, že váží už víc jako já, protože když máchnul tlapou, tak bylo vidět a je vidět, jakou sílu bude mít pak v tom opravdu vyzralém věku, protože dosáhne až 350 kilo a o těch metrech radši nemluvím. Dnes spořádá nějakých 5 kilo masa hovězího plus nějaké mléko, konzervy a tak dále, jako mlékové konzervy samozřejmě, takže uvidíme, jestli příští a další rok ještě tady nás navštíví, protože za 6 let by měl mít těch 350 kilo a neumím si představit, jak by to tam vypadalo, kdyby z toho podia skočil, asi čisto a prázdno. Pokřtěn byl šampaňským, lvíček však více holduje šláčce, kterou spolu s plyšovým medvídkem dostal za odměnu. Ale to tady ještě nebylo, myslím si, že živá šelma v takovém přímém přenosu, je to parada. Nedělním nejatraktivnějším vystupujícím byl dozajista Děda Mládek Illegal Band. Jogi,
posledním dnu, tedy pondělku, se představil Valdemar Matuška Revival. Odpustu patří nejen světské veselí, ale i duchovní sklidnění a poděkování. Hosté se nejprve scházeli ve farní stodole, kde byla připravena slavnostní snídaně. Po shromáždění všech návštěvníků se průvodem vydali ke kostelu. Při této příležitosti byla sloužena sváteční odpustová mše svatá, kde se sešlo mnoho hostů. Dnešní slavnostní den není o zpívání šlupání ke silnici, není o kolotoči, není o pivu. Je to dobré. Ale to podstatu, na kterou jsme přišli, je silná osobní víra. Po společné modlitbě pokračoval program opět ve farní stodole. Před zahájením slavnostního obědu bylo předáno mnoho darů, které budou symbolem pro odpust 2011. Dnešní odpust, kravařský odpust, který samozřejmě v tu neděli vždycky je prioritně zasvěcený tomu svátku, tomu svatému Bartoloměji, který je patronem našeho kostela. Je vidět, že opravdu v Kravařích se daří a myslím si, že když to takto řeknu, omlouvám se, pokud to říkám špatně všem kněžím, a Pán Bůh nás má určitě rád v Kravařích, protože vidíme to krásné azuro. Celé leto jsme čekali na sluníčko a ono přišlo. Přišlo na svátek svatého Bartoloměje, na kravařský odpust. Takže myslím si, že během dnešního dopoledne, dnešního dne nedělního jsme opravdu skloubili všechno, jak jsem již říkal, vyšel průvod za svížného pochodu a dokonce se nám podařilo světskou část spojit, jak jsem již zmiňoval, v kostele s tou duchovní perfektně, takže nakonec všechno vyšlo, doufejme, že všichni se budou tak nadále v takové pohodě bavit a budeme si užívat toho krásného počasí. A když, jak říká jeden náš otec tady, nebo kněz, říká, když Bůh dá, a já doufám, že dá, že ho budeme prosit ještě dneska modlitbama, že i ten ohňostroj vyjde v takovémto počasí. Já rád jezdím tady na toto setkání. Líbí se mi, že si občané Kravař dovedou vážit svých tradic, dovedou je důstojně oslavit, a to nejen po té stránce fyzické, ale i po té stránce duševní, po té stránce světské, tedy chtěl jsem říci. Moc se mi to líbí. Mám tady spoustu známých, znám tady lidi, když nejsem místní rodák, a vím, že dovedou nejen pracovat a zvelebovat své příbytky a svou obec, ale že dovedou tyto svátky oslavit, a přejím, aby těchto dnů měli co nejvíce. Já jako domácí prakticky už, lebo už 3 roky se hrdím čestným titulem občana Kravař,
velmi krásný čas nás zastihol, velmi krásné prostředí, to známe naše a ta tradičná dobrá pohostinnost Moravákov a Slezákov, takže tu se cítíme naozaj jako doma, je tu krásně, je tu dobré, je tu fajn a vždy a rádi se vracíme k vám. Kravarský odpust, to je vlastně tradice Hlučínska, bez toho už si ani konec prázdnin nedovedeme představit. A taky, když jsem byl na dnešní mši, i tam mše byla velice pěkná, slyšeli jsme krásný chrámový sbor, takže určitě to přispělo k takové nádherné atmosféře. No a odpoledne pochopitelně beru vnuky a hurá na kolotoče. Je to opravdu možná dar pro nás všechny i pro ty lidi, že ta pouť takhle vyšla krásně. Musíme poděkovat, já myslím, tomu Pánu Bohu hrozně, protože největší vliv je tam z vrchu. A všechny lidi, jo, že se tady přišli podívat k nám a že se bavijou, smějou, radujou, je to krásný tady, jako opravdu. To musím zkusit každý rok na klece, jestli to ještě dokážu. No a prozatím se mi to dáří. A jinak se nám tu všem moc líbí a musím omezit pití. Slibuju, to je takové předsevzetí do nového roku. Tak my jsme tu letos poprvé s dcerou, takže dcera si to tady začíná snad užívat, ale jinak to je hezké, chodíme tu každoročně. Jo, byli jsme s dítkem, líbilo se mu to, bylo to hezký. Dneska to vyšlo, počasí mají pěkné, takže ta práce, co tady udělali, nepřijde vníveč. Mají to fajn. No paráda, no, jako vždy. Je tu moc kravalu. Já jsem si vyzkoušela hosenkovou dráhu. Těším se na autíčka bourací, doufám, že se nabourám. Letos je tady víc atrakcí pro dospělé a víc takových zajímavějších věcí, které v loňských letech nebyly. Třeba stánky se síry a víc koncertů, to je super. Myslím, že máme počasí nádherný. Máme tady usměvavý rodiče, usměvavý dětičky, pivo teče proudem. No myslíte si, že nám tady něco chybí? Celá ta sezona byla trošku tak dost propršená a tady to v té Kravaři vyšlo. Jsem tady Kravaři z atrakcí Destroyer a chci říct, že tady lidi se umějí bavit a je to o něčem jinou než v Čechách, jo? Je to dobrá pouť. Moc bych poděkoval napřed jako panu starostovi, celé té radě všecko, že nám umožnili jako tady na té pouti jako místo všecko a všem občanům tady a všem lidem, kteří přišli k nám se podívat. Veškeré veselí bylo již tradičně zakončeno velkolepou tečkou v podobě krásného ohňostroje, který svou krásou udivoval všechny návštěvníky. Upřeným pohledem k obloze se tak všichni hosté rozloučili s pětidenním maratonem zábavy plným nezapomenutelných vzpomínek. Je tady opět závěr kravařského odpustu a jako tradičně jsme tady vystřelili náš dobře známý ohňostroj. Myslím si, že i v letošním roce ten závěr byl fantastický. Sice počasí nám se trošičku pokazilo, ale přece jenom ten déšť, ta sprcha, která přišla, tak ovlažila ten vzduch. Lidi jako každý rok se sešlo, myslím si, bez problémů. A tito lidé, kteří nás pravidelně navštěvují, určitě nám zůstanou věrní a zůstali věrní, je to vidět tady. A celý odpust si myslím, jestli to byla světská část nebo duchovní část, si myslím, dopadla na jedničku, takže já bych chtěl poděkovat všem pořadatelům, všem, kteří se o to zasadili a ať nám to vydrží, ať nám i příští rok přeje počasí, ať to všechno stihneme dobře připravit a ať to všechno vypadá tak, jak to má vypadat a tak, jako to proběhlo minimálně, aspoň letos. Když vidím, jak se tolika stovek, snad i tisíců lidí přijde podívat na tuto skvělou zábavu, nepohrdnou, přijmou pozvání a přijdou na jednotlivá vystoupení, přijdou ochutnat jednotlivé speciality, přijdou se povozit, přijdou se hlavně přáteli, přijdou se potkat své přátelé, příbuzné, které už dlouho neviděli, je to fantastická věc, jako přece to je, na to všichni kravaráci celý rok čekáme a určitě to nesklamalo a opět se to potvrdilo i v letošním roce, bezvadná věc. Jak zvykle, odpust bardzo dobře vypadl, pogoda dobra, moc atrakcji, takže wszystko było wspaniałe i świetnie się bawiliśmy, także bardzo serdecznie
Dziękujemy. No i do zobaczenia za rok, a wcześniej w Lublińcu. Tak kravařský odpust je určitě vždycky velký zážitek pro každého člověka. I po té duchovní stránce si myslím, že se zase podařil, že mše svaté, které byly v neděli, byly poměrně dobře obsazené. Lidé přicházeli, aby se také znovu jaksi osvěžili v tom svědectví, které podal svatý Bartoloměj svou mučednickou smrti. No a to ostatní, co probíhá tady na tomto prostranství, tak myslím si, že prozatím je to všechno v takové normě, že se lidé baví a veselí a že je to prostě zase úspěšný odpust kravářsky. Kravář Markéta Aníková.